Ahoj Mílo, tak já tě vítám po delší době doma, ty jsi nám teďka trošku cestoval. Já se ti chci zeptat, jak to vůbec zvládáš tyhle cesty? Ahoj, no ty cesty zvládám jak kdy. Ono většinou to cestování tam je náročné, protože člověk je odvodňuje, je bez jídla, snaží se dostat do váhy, hlavně já se snažím dostat do váhy do té 212. Často je to peklo, takže když tam doletíme, tak mám tendenci pořád spát až do soutěže. Když letím zpátky, tak většinou řeším to z nějaké akce, jako nevím, rozhovory, víkendy, jako někdy, kde budu, a zase se nezastavím, takže si, místo toho, abych si odpočinul, tak naopak, třeba teď jsem ještě nespal, od minulého pátku do teď jsem ještě pořádně nevyspal. Ale jinak cestování zvládám v pohodě, já rád cestuji a baví mě to. Jak při tom všem řešíš jídlo? Před odletem? Myslím při tom cestování. Při tom cestování. No tak já mám výhodu, že mě vaří fitness menu, takže mám krabičky na každý den, ale řešil jsem, jak to udělat během letu. Naštěstí jsme zjistili, že si člověk to jídlo, co má sebou, když ho sní předtím, než tam přistane, tak je v pohodě, takže si sebou vezou krabičky a v letadle jim svoje krabičky, takže to je pecka. Jakmile tam doletíme, koupíme vždycky rýžovár, maso, rýži, suroviny a všechno máme zase, takže to je naprosto bez problému. To je super. My se dneska nacházíme v Ostravě, v Ostrava aréně, kde se dneska pořádá Diamond Cup. Jak se ti zatím líbí a co říkáš na závodníky? Já zatím jsem hodně poletoval takhle po zákulisí a mezi fanouškama, ale líbí se mi tady, protože přesně po dlouhé době jsem doma. Mluvím s lidmi česky, nejenom anglicky. A je to pěkné, i ty závody jsou pěkné, samozřejmě rád vidím všechny závodníky, protože já tady tenhle sport mám prostě v žilách a žiju tím. A teďka za chvilku tam právě budou nastupovat kategorie těžších kulturistů. Viděl jsem ty lehčí kulturisty, myslím 80 tam byla. Byli teda výborně připravení, takže se mi to líbilo. Myslím si, že ta kulturistika je na vysoké úrovni. Já bikini a fyziky moc nehodnotím, protože já to tolik nesleduju, já tomu tolik nerozumím, takže to tolik nesleduji, ale těch závodníků je tu docela dost a je to zajímavé. Ty vlastně už letos mají za sebou dvě soutěže. První z nich byla Shadow Pro, kterou si vyhrál a tím se nominoval na Olympii. Čekal jsi hnedka na té první soutěži takovýhle úspěch, nebo to bylo trošku překvapení? Já jsem se vlastně kvalifikoval na Olympii. já jsem měl problém s tím nominoval a kvalifikoval, tak jenom proto teď machruju, protože mezi tím je rozdíl. A jak zněla ta otázka, ten závěr úplně? Říkám, jestli jsi čekal takovýhle úspěch hnedka na té první soutěži, nebo to bylo trošku překvapku, nebo jestli jsi jako říkal, že to bude jenom takový rozjezd, aby si to zkusil a... Ne. Já nikdy nejdu na rozjezd, já vždycky jdu naplno, takže jsem tam měl s tím, že to chci vyhrát. Nejel jsem s tím, že to vyhraju, protože vždycky v hlavě to mám tak nastavené. Jasně. Já neříkám to, protože by byl namyšlený nebo něco, ale vím, že jsem udělal minulý rok, když jsem ležel v nemocnici po té operaci kýly, tak jsem ležel a říkal jsem si, příští rok to prostě bude stát za to, a když jsem šel do této přípravy, tak jsem šel prostě s tím, že neudělám nic špatně, nenechám nic náhodě a že prostě se to musí podařit. Mm-hmm. Jo, jestli se to podaří na tom Charlotte nebo později, nebo nazbírám body, to jsem nevěděl, ale šel jsem tam s tím, že se to musí podařit, věděl jsem, že jsem udělal všechno maximálně, pak už je to v rukách rozhodčí. Já jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo, že docenili to, že jsem byl nejlepší. A zvítězil jsem, samozřejmě je to moje první vyhraná profesionální soutěž v kariéře nebo v životě a to je strašně důležité, protože vyhrát profi soutěž se málo komu podaří a zároveň k tomu teda je ta kvalifikace na Olympii, což super. I byl důvod, proč jsem šel do 212, abych měl možnost právě se kvalifikovat během této sezóny na Olympii. Jaký to pro tebe vůbec bylo skazovat tu váhu? Vím, že jsi říkal, že to byly trošku problémy. Když jsem závodil první závody v profi, tak byl problém pro mě dostat se do 212. Hladověl jsem, trápil jsem se, strhávali jsme váhu opravdu na sílu. Teď už jsme celou tu přípravu dělali tak, já vždycky přípravy nabírám svaly. Teď jsme to dělali tak, abych je tolik nenabíral, ale přesto ten závěr je potřeba to smrštit do toho hmotnostního limitu. Je to opravdu vyčerpávající a když jsem se teda odhodlal jít znovu do té 212, tak jsem pak ke konci říkal, tyve, už vím, protože jsem říkal, že v životě nejde udělat 212 znova. Až jsem zase v tom byl, ale člověk se to prostě vytrpí a pak to stojí za to. No. Ale vím, že tohle je naprosto poslední rok, protože to tělo potřebuje růst, potřebuje to. Mě to ubližuje tady tohle sundávání. Nevypadám tak dobře, jak bych měl vypadat. Jasně. Jo, je to docela sranda, že většina lidí jako se snaží nabírat ty svaly a ty vlastně jako máš ten problém, že nemůžeš nabírat až tolik. Ono to byla strategie, no, tady tohle. Ono to byla strategie dostat se v té 212 daleko, abych si udělal jméno a pak se s tím jménem líp soutěžilo v tom Openu. Jasně.
Každopádně chvíli po Charlotte Pro vlastně následovala další soutěž, a to New York Pro, kde si se umístil na třetí pozici. A se chci zeptat, či myslíš, že to bylo? Myslíš, že tam byla větší konkurence nebo tam nějaký jiný důvod? Ta konkurence, byli tam víceméně kluci, co byli i na Charlotte, byli tam i noví kluci, bylo nás tam 26. Ale to, že jsem byl v té trojice, to si myslím, že mělo i jiný důvod, nebo to, že jsem to nevyhrál, že mělo jiný důvod, ale to není podstatné do toho zacházet. Já jsem rád za tady tohle umístění, je to třetí největší soutěž, jaká je v kulturistice, vlastně nejdřív je Olympie, pak je Arnold a pak je New York Pro. Takže já kvalifikaci mám, je dobré, že se tam kvalifikoval někdo jiný a s tím třetím místem jsem spokojený, ne šťastný, ale spokojený. Já myslím, že to je i tak určitě skvělý umístění. Pro tebe bude asi letos určitě number one v soutěžích Olympia, ale asi když chcete, budou mít fanoušci možnosti vidět ještě někde jinde? Asi to se uvidí podle okolností. Oni právě ohlásili, že budou dělat ještě Evels, hnedka po Olympii, nebo dva týdny po Olympii, ale já jsem svému synovi slíbil, že mu udělám dovolenou rodinou ve Vegas. A to znamená, že potom v tom Vegas tam budu muset chvíli být, tím pádem nebudu stíhat Evels. A já když něco slíbím tomu synovi, tak to musím dodržet. Takže hledám způsob, nebo přemýšlím nad způsobem, jestli by se dalo vyřešit, že bych po Vegas se vrátil sem s rodinou, odzávodil a pak bychom letěli znovu do Vegas, ale to zatím ten způsob jsem nenašel. Jasně, takže uvidíme. Protože já když něco slíbím, tak to musím dodržet a obzvlášť, když je to můj syn. Potřebuju, abych byl pro něj dobrý vzor. A poslední otázka, co se týče přípravy vůbec, tréninku, stravy, jak bys to zhodnotil, jak jsi byl spokojený a budeš do budoucna teďka před tou olympií něco měnit nebo ne? Byl jsem naprosto spokojený. Vlastně přípravu mi co udělal Tomáš Budeš. Co jsem jídlo, jsem měl od fitnessmenu nachystané, takže jsem nemusel ani vařit. Soustředil jsem se na trénink, suplementy mám vlastně celou dobu tady od Amixu, takže jsem měl všechno, co jsem potřeboval a ta příprava šla pěkně, šla příjemně. Víceméně jsem byl už za 6 týdnů té doby, co jsme začali přípravu nachystaný, ale nebyla žádná soutěž, co by byla tak brzo. Jako první soutěž původně měl být New York Pro. Jenže jsem byl tak brzo nachystaný, že jsme začali řešit teda ten Charlotte, ale pořád v té době ještě zbývalo měsíc do Charlotte. Jo, takže necháme to asi tak, jak to bylo. Teď momentálně jsem se vrátil a jsem pořád v dietě. Ještě jsem neměl žádné žrací jídlo nebo cokoliv. Zítra si zajdu na suši. Každý den vlastně jsme se domluvili, že budu normálně v dietě, ale každý víkend si můžu dát takhle nějaké jedno jídlo a to suši se nepřežeru, abych se udržoval tak nějak v té formě. To i vyhovuje. Takže necháme to tak, jak to je a nechci nabírat svaly. Potřebuji jenom zkvalitňovat, zvětšovat separaci, prostě jenom dopracovat ty poslední detaily, co tam jsou, aby to mohlo být v rámci limitu ještě o chlup lepší. Mm-hmm. Tak to je super, my jsme moc rádi, určitě jsi spokojený, jak s fitnessem, tak samozřejmě s našimi suplementama, budeme ti určitě držet palce a všechno klapne, jak má, budeme se těšit na další tvoje výsledky. Děkuju. Já se taky těším a doufám, že brzo budeme dělat zase nějaký takový pozitivní rozhovor po soutěži. Tak jo. A třeba to bude možná i potom po nějaké české soutěži, uvidíme. Jsou tam ještě soutěže vlastně po Vegas, tak se uvidí, jak všechno vlastně dopadne, jak to klapne, ale Olympie je jenom jedna, bude to moje první a poslední Olympie ve 212, takže z tohohle můžu. Tak jo, děkuju za rozhovor a mějte se všichni pěkně a makejte. Měj se krásně. Ahoj.